Takže čau lidi, já vás vítám u tady pozvánky na ten super server. Omlouvám se za laggy, hraju tady dost často, budu tady z toho i streamovat i natáčet. Doufám, že jste mě nepřestali sledovat po té dlouhé době, ale myslím, že se z vás hodně najde, tak podíváme se první tady na warpy. Omlouvám se za strašný laggy, točím to na notebooku. Ale jinak IPinu máte v popisku. Tady jsou asi majitele, tak. No jo. Tady je to. Můžete se sem přijít zahrát. Je tady 21 lidí, tak ať vás tady přijde víc. Tady si můžete koupit nějaký parcely, já nevím. Všechno se na to můžete přijít podívat. Jinak mají tady pěkný stavby, spawn pěkný, tady máte Skype majitele. No, přidejte si ho klidně a tady je VIP, můžete si zakoupit. A tady je server, jmenuje se server Craft teda. To je ještě takhle z vrchu ten spawn. Je fakt luxusní teda. Teda viděl jsem je lepší, ale to je fakt luxusní. Tady mají boosty takhle. No, tak jsem chtěl sdílet tenhle server. No. Děkuji za zhlédnutí. IPinu máte v popisku videa. A já se s váma loučím a u dalšího videa na tomhle serveru. Čus.